vyjádření toho, že svět její jistot je pomalu na ústupu a začínají se bát. Ano, Andrej Babiš a jemu podobní se začínají bát, bojí se si vás, co to dnes a v dalších více jak 240 městech a obcích po celé České republice. A za týden opět pak na vás zase náměstí. Proto voláme Andrej Babiši, Marie Benešová a mnozí dříve jmenovaní. Odstupte, váš čas už opravdu vypršel. Nejen na náměstí, ale především v našem každodenním životě. Právě to může naši zemi skutečně prospět. Naše země má mnoho velkých problémů, vláda je ale neřeší. Jedinou starostí premiéra totiž je, jak se vymotat ze svých osobních problémů. Místo toho, aby sloužil veřejnému zájmu, zneužívá svěřenou moc pro své vlastní zájmy. Proto svoláváme občany z celé České republiky v úterý 4. června v 18:30 na Václavské náměstí. Je čas premiérovi vystavit účet. Vyzýváme každého z vás, aby pokud je to možno udělal 3 věci. Za prvé, šířil dál informace o tom, jak premiér poškozuje naši zemi. Sehnal zase pokud možno další podpisy pod petici za odstoupení premiéra. Za třetí přijel v úterý 4.6.18:30 na Václavské náměstí. Všechny tyto kroky totiž pomalu, ale jistě přispívají ke změně stávajících nepřijatelných poměrů. Pokud chceme, aby k této změně došlo, je to na nás. Každá informace poslaná dál se počítá. Každý podpis petice se počítá. Každý skutek učiněný s laskavostí, odvahou i rozvahou se počítá. Každý člověk, kterému to není jedno, se počítá. A poprosím i vás, abyste přišli si říct svůj názor a Honza to bude moderovat. Honzo. Chceme stát, který dbá na svou přírodu. Nechceme sterilizovaný pole, agrobaromy, agroferty. To znamená, kdo to řekne těm politikům? Musíme jít na ulici, musím to říct. Tady, když jsem rozdával 2 ty letáčky, jenom kdyby přišli na náměstí vyjádřit svůj postoj, tak jsem zjistil, že mám radši voliče Babiše, než ty pasivní lidi, kteří vám říkají, to nezajímá. Protože i ten volič Babiše po nějakém čase může zjistit, že se mýlil a bude třeba aktivní v dobrých věcech. Zburcujme tu pasivní část občanů, protože to je to nejhorší. Já nejsem zvyklý moc mluvit, já spíš zpívám a spoustu myšlenek, které mám v hlavě, tak tady řekli moji předřečníci. Tak mi dovolte jenom takový zážitek, který jsem nedávno, musím říct, utrpěl při setkání s úřady. Před asi 30 lety se mi narodila dcera a rozhodli jsme se tedy, že zažádáme o rodičovský příspěvek. Šel jsem na úřad v Praze, kde mají do 11 hodin, přišel jsem tam v 10:30 a na tom pultíku, kde jsem si zmáčkl to pořadové číslo, tak bylo napsáno, že už služba není dostupná. Nechtěl jsem se to nechat líbit, protože okolo mě bylo spousta lidí, kteří měli podobný problém, tak jsem šel k okýnku a zeptal jsem se, jak je to možné. Řekli mi, že tady nemí, že tam nemíní být do odpoledne a ať si klidně podám stížnost. Což jsem se rozhodl, že udělám, šel jsem na podatelnu,
místního úřadu. Tam byla paní, která zrovna telefonovala, když položila telefon a zvedla oči, tak se na mě podívala a říká, co potřebujete? A já říkám, no já bych si chtěl stěžovat. A ona s takovým rezignovaným pohledem v očích vypovídá, já vím, nemáme peníze, nemáme dodávky, prostě nemáme. Dobrý zážitek docela. Takže tady jsem si jenom pak napsal. Na jedné straně máme úředníky, kteří teda vám na rovinu do očí řeknou, že prostě nemají peníze na sociální dávky. A na druhé straně je trestně stíhaný premiér, bývalý estébák, který říká ve svých médiích, nebo tam, kde mu to dovolí, čau lidi, máme se skvěle, my neblábolíme, my makáme, všechno je v pohodě. A hlavně premiér, který, když mu hrozí trestně stíhaný, tak si prostě vymění ministra spravedlnosti za někoho, kdo s ním souhlasí a kdo mu konvenuje. Samozřejmě neříkám nic nového, to je věc, která už všichni tady dneska víme, proto jsme tady taky dneska se tady sešli. Děkuju, že jste přišli a já bych jenom na závěr ještě, abychom nekončili takhle negativně, nebo abych já nekončil takhle negativně, tak bych rád připomněl krásný projekt, který je dostupný na internetu, můžete si ho přečíst, krásný projekt, který před několika týdny přednesl pan Radkin Honzák na Staroměstském náměstí. Už jste určitě četli, ano. A potom ještě jeden text, který vypovídá přesně do písmene o tom, kdo je to Andrej Babiš, a to je text francouzského filozofa Bernarda Henryho Lévyho, který se osobně setkal s Andrejem Babišem a který napsal o tom setkání velmi čtivý text. Děkuji vám za pozornost a držme se! Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. S oblohy mrak zvolna odplouvá a každý sklízí sedbu svou. Modlitba má ta ať promlouvá, srdcím zloty čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Když tvá ztracená vláda věcí zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Na závěr zaspíváme hymnu, protože musíme skončit přes... Yeah.
Děkujeme moc a hodně. Na shledanou.